Jsem Šejnoha. Karel Šejnoha. Dobrým spisovatelům se stává, že se jim postavy takzvaně vymknou a začnou si jednat po svém. Ale pozor, to není chyba, je to požehnání. Čili teď přišla vaše chvíle. A co bychom měli asi tak sami dělat? No co chcete, to je právě ono. Vy jednejte a já pohlídám pravopis. Čekáme, až půjdem do kin. Betlémské světlo. Thank you.